Takže právě teďko třídím skříň a budu vám nadělovat. Skoro mi to dávat pryč. Tak mám tady pár věcí, které jsem si dávala na stranu a chtěla jsem je hrozně někomu dát a vlastně jsem nevěděla komu. Moje nejlepší kamarádka už mi říká, Ježíšku, normálně. Ježíšmarja, já už nemám kam dát. Takže je super, že mě oslovila aplikace Letgo, protože to bylo vlastně to, co mi do teďka chybilo. A to je aplikace, do které já teď úplně jednoduše vyfotím, co tady pro vás mám. Tam to nahraju, dám tam hashtag Jitka Letgo, abyste to mohli přesně najít. A vy to vlastně teďko, já vám to teďko ukazuju, že jo, na té obrazovce, jestli se mi to podaří tam sestřihat. A úplně jednoduše to tam nahrajete a je to tam. A je to tam. A naopak úplně jednoduše si koupíte nějakou věc a je to prostě strašně rychlý. A už přesto kecat, to vám ukázat, co tady mám. Tak, mám tady pro vás tuhle rtěnku. To je Helen Rubinstein, mám ji teďko na rtech. To je rtěnka, jak jste se mě ptali na tom Fashion Weeku, jakou mám rtěnku na sobě, tak to byla vlastně kombinace týhle z tý Helen Rubinstein a myslím, že takové rudější od Macu. Další věc, kterou tu mám a s kterým budete mít holky určitě radost, nebo vlastně i kluci, že jo, to můžu dávat kluci holkám. Tohle jsou 40, jsou to boty Buffalo z Humaniku. Mně se strašně líbily, měla je dokonce na přímém přenosu Dara Rollins, proto jsem si je musela samozřejmě koupit, ale já prostě se přiznám, oni jsou mi celou dobu malí. S Bohem. Tak, pak tady mám dva parfémy. Raz, dva. Jeden je Cartier a druhý je Yves Saint Laurent Montparnasse. Cartier, tak ten je se třpitkama. Já se teda přiznám, že už jsem ho otevřela. Akorát prostě dávám parfémy dál, protože jich mám teď fakt hodně. Tak další věci, které pošlou, make-up od NARS. Odstín je to, dámy a pánové, Light for Double Sheer Glow. A ten jsem nosila hrozně často, asi před rokem, ale zjistila jsem, že mi nevyhovuje ten odstín tolik. A pak tady mám stíny od Yves Saint Laurent, který mají úplně luxusní balení a vypadají takto. A to je barva, která se podle mě nehodí k mým očím. Takže posílám dál. Pak tady mám rozjasňovače na obličej. High Beam od Benefitu Dior. High Beam je tekutej, ten mám teďku třeba zrovna na sobě. Tady, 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 tady. Já si ho dávám třeba i do kutku očí, protože ono to fakt hrozně rozdáří ten pohled. A já mám docela ráda tu tekutou texturu. Akorát jsem si pořídila, no, dávám pičova dva, protože jsem si teď koupila ještě rozesňovač v odstínu šampaň, tak to potřebuji trošku vystřídat. A tohle je Dior, který teda je vidět, že je použitej. Ten jsem používala párkrát a ten dělá mnohem přirozenější ten vzhled. Pak tady mám tuhle skvělou podprsenku. V téhle podprsence jsem, dámy a pánové, fotila teďko svoji poslední kampaň. Akorát je mi velká. Takže vám ji posílám dál ještě s cedulkama. Měla jsem ji na sobě přesně tak typu 25 minut. Takže je fungrunová a je fakt krásná. Akorát prostě by to chtělo prsa, no. Pak tady mám ještě s funkční taštičkou Swarovski tenhle náramek. Já nemám vůbec k čemu si ho vzít, jsem zjistila. Zrovna u tohohle bych ráda podotkla, že kluci, tohle je docela dobrý dárek pro holky. A ještě se navíc potkáme osobně, protože mi přijde fajn, že vám to předám a že se aspoň uvidíme a můžu vám k tomu něco říct. Takže teďko běž na aplikaci Letgo, tam dáš hashtag Jitka Letgo a všechny ty věci, které já tady vůbec dneska ukazuju, tak ty tam najdeš. A já bych vás chtěla poprosit o jednu věc, protože já jsem se rozhodla, že se tenhle semestr vrátím zpátky do školy. Což ale znamená, že z toho mám trošku strach a vítr. Je mi jasný, že budu potřebovat spoustu věcí a vlastně hlavně mi nakupování zvedá náladu. Tak jsem si říkala, že by bylo super, kdybyste mi pod hashtagem posílám Jitce tam nabídli něco, co by mi třeba mohlo udělat radost, nebo nějaký talisman a já si to od vás pak hrozně ráda koupím a třeba mi to nějak pomůže. A vlastně my se uvidíme teďko s Peťou Lovelyhair za pár dní, protože vzhledem k tomu, že jsem ambasadorkou téhle aplikace, tak jsem se domluvila s různýma youtuberama a budu jim třídit šatník jako odbornice na módu, takže si myslím, že to bude docela sranda. Tak se těším. Mějte se, čau. To je všechno.